neděli si rozhodně nezapomeňte pořídit váš průvodce nedělním derby, nejnovější vydání klubového magazínu Sparta do toho. Ve velkém rozhovoru s Matějem Půlkrabem vám přiblížíme velký vzestup tohoto talentovaného útočníka. Probereme jeho těžké začátky v Liberci i s nový start ve spartianském Ačku. Po představení soupeře a ohlednutím za posledními duely s městským rivalem si připomeneme velkou premiéru Josefa Chovance na Letné a věnujeme vzpomínku nedávno zesnulé legendě Sparty panu Jiřímu Tichému. Ohledneme se za kariérou Jakuba Brabce na Letné a fotogalerii si připomeneme Brumlovi nejdůležitější momenty v rudém dresu. V seriálu trenérů Sparty si připomeneme éru, v níž klub z Letné vedl Michal Bílek, nyní hlavní trenér Vysočiny Jihlava. Ani tentokrát vás neochudíme o ženský fotbal, pohledy do historie, fanouškovskou vzpomínku na letenský stadion nebo zábavu pro ty nejmenší fanoušky. To vše za pouhých 25 korun na tradičních prodejních místech před nedělním derby se Slaví.